Dále paní Soukupová. Katka Soukupová, tak já bych teď měla několik komentářů a pak několik dotazů. Nejdřív mám dotaz na ekonomický odbor a to konkrétně k takovému zvláštnímu případu zpracování té technické části, kdy se vždycky porovnává, o kolik se buď překročí ta proporcionální rozpočtová část těch 50 pomyslných procent, nebo kolik se nedočerpá. A vlastně u každé položky je souhrnně uvedeno, jestli je nedočerpáno, nebo jestli je přečerpáno. A pak je tam několik položek, já jsem přišla asi na 4, kde je evidentní, že bylo utraceno více peněz než je 50 procent, ale v tom popisu je uvedeno, že je to méně než 50 %. Je to prostě špatně. Můžete si otevřít například na stránce 17, přímo u bazénu, kdy je uvedeno, že upravený rozpočet je něco přes 2 miliony, skutečnost je 1 400 000, to znamená správně je tady uvedeno, že to je vlastně jakoby 70 %, takže jsme jakoby přečerpali tu pomyslnou 50% hranici, ale pak je tam uvedeno, že je to méně než 50%. Tak to je prostě taková jakoby technická chyba, já chápu, že ten, kdo tyhle ty sloupečky nebo kolonky vyplňuje, takže to pravděpodobně různě kopíruje, protože je to jakoby asi taková neúplně tvořivá práce, ale chci na to jenom upozornit, že my to teda čteme a že tyhle chyby, já jsem tam objevila prostě 4, když tak je můžu paní Davidové říct a bylo by dobře, kdyby se to opravilo, protože ono to totiž může jakoby uvést zastupitele v omyl, můžou jet jenom po těchto těch komentářích a dívat se jenom na to, jestli to je méně nebo více a pak si třeba řeknu, jo, je to v pořádku, u jedenáctky jsme vlastně utratili méně, než bylo plánováno, je to v pořádku. Ale prostě takhle to není, je to prostě jakoby chybný údaj. Tak to je jenom takový komentář. No a teď k těm dotazům. Já bych se chtěla zeptat, na straně 18, právě pod bodem 11 KVS je uvedeno, že za 150 tisíc byly vydány rezidenční karty městské části Praha 11. Tak jestli by někdo mohl říct, co to znamená, že tady někdo pracuje s nějakými rezidenčními kartami. Potom na straně 19 je zmíněn pojem méně práce. Jestli tomu dobře rozumím, že bylo utraceno méně, než původně mělo být utraceno, že je to jakoby opačný význam k více pracem a že skutečně to vede k tomu, že ty smlouvy jsou zrealizovány za méně peněz. Je to výraz, který je používán na straně 19. Tak bych jenom chtěla jakoby občanům říct, že přestože byla zastavená výstavba hromadných garáží Plickova Nešporová, tak další dva kontroverzní investiční projekty, a to je výstavba bytového domu v ulici Podjavorinská a v ulici Venkova, ty prostě dál pokračují, tak jenom, že to z toho se závěrečné zprávy vyplývá. Pak mám dotaz, jestli byste mohli říct, k jakému účelu byl opraven objekt Filipova, je zmíněno na straně 35. Ten objekt je skutečně opravený, já jsem okolo šel asi před týdnem, tak jenom k jakému účelu. A pak mám dotaz, jestli by někdo mohl říct, jaké byly skutečné celkové náklady na výstavbu bazénu. V té závěrečné zprávě jsou zmiňovány tentokrát více práce za dalších 20 milionů, necelých 19 milionů a něco. A já už jsem se úplně ztratila v těch různých více práce, méně práce, tak jestli by někdo řekl, kolik prostě ten bazén skutečně stál, nějaké jedno celkové číslo. Potom bych měla dotaz asi na pana ředitele Korbela, protože v ubytového fondu, konkrétně na straně 49, jsem nikde nenašla, jaké jsou dlužné částky z nájmu. To je uvedeno jenom u nebytového fondu, ale u bytového fondu jsem to nenašla, tak mě by stačila jenom ta celková částka, kolik vlastně je celková dlužná částka za nájemné u bytů. A poslední dotaz se týká strany 53, kde je zmíněna odměna za správu bazénu ve výši 2 milionů. Jestli byste mohli vysvětlit, jak ty mechanismy vlastně fungují. Já jsem se podívala, že ten objekt je pronajat a že ten nájemce platí něco městské části, ale teď jsem tak jakoby znejistila, když městská část další 2 miliony platí za správu toho objektu, tak jestli to je tak, že objekt sice je pronajat, ale vedle toho platíme 2 miliony za správu, takže to, co vybereme od toho nájemce, tak asi jako je skoro jedno a to tež. A jestli by někdo mohl říct, jak je to s financováním plavání pro školy, protože to je tam také zmíněno, protože jsem zaznamenala někde v monitoringu, že pan starosta mluvil o tom, že se pro děti bude vyjednávat nějaká výhodnější cena, tak jak to vlastně skutečně je, jestli výstavba bazénu bude i výhodná z hlediska finančního, to znamená, že městská část vydá za
částky určené na plavání dětí méně peněz. Děkuji. Tak začneme od začátku. Ne, od konce. K tomu plavání dětí nebo základních a mateřských škol, tak to, co jste zaznamenala v monitoringu, tak odráží to, co usnesla rada městské části, a sice základní školy budou mít tu jednu hodinu, respektive ten jeden kurz, to je 80 minut, tak za to budou platit 60 korun. To je méně, než platili. A mateřinky, mateřské školy, papiže využijí nabídku, že ty to nemají povinné, že základní školy ano, tak mateřinky pakliže toto využijí, tak nabídka je od těch provozovatelů, od těch pachtířů je 90 korun za tu těch 80 minut, ale je to v tom centru dětského plavání, není to v té 25, ale je to vedle v těch bazénkách, kde ty děti budou ve skupinkách maximálně po 12, budou tam mít dvě proškolené pracovnice, které se jim budou věnovat, tak to je za 90 korun, s tím, že městská část té každé mateřince přispěje na každé dítě 30 korun, to znamená, dostanou se na těch 60 korun také. A k tomu, jak mateřské školy, tak základní školy budou mít prostřednictvím městské majetkové zajištěnou autobusovou dopravu od školy nebo od školky k tomu areálu na to plavání za symbolickou částku 150 korun na pole. Tak, to je jeden dotaz. Druhý dotaz to, jak je to ze zapojením městské majetkové do provozu 11 VS areálu, pane řediteli? Tak, dobrý den, Orbel, městská majetková. Takže na rozdíl od ostatních objektů, které máme ve správě, kde ten objekt je technologie, kde není potřeba dohledu, tak bazén je trošku složitější mechanismus. A bazén 11 VS, ano, 11 VS je složitý mechanismus, kde je potřeba mít ty strojníky neustále na místě. Takže v tuhle chvíli jsou tam 4 strojníci, kteří se střídají každý den 7 dní v týdnu, 365 dní v roce, v nějakém 20-hodinovém, 18-hodinovém službách. Takže to jsou ty náklady, ta odměna mandátní je spojená s náklady na zajištění těch služeb, které tam jsou, a i té technologie, která tam je instalována. No, je občas mluvíme, že ještě stále jedeme v takzvaném služebním provozu, co se týče těch technologií. A my si vlastně tím způsobem vydáme to, že s těmi technologiemi, se vším, co tam je, tak je nakládáno výborně. Proto si to vydáme z pohledu mého městské majetkové, tak jak říkal pan ředitel. Jinak pro vaši informaci, já předpokládám, že to víte, tak ti pachtíři, no, ti, co se tam provozují, ty dvě haly B a C, tak ty platí městské části 3 miliony korun ročně, plus energie, které tam spotřebují, voda, teplo, všechno. A ta sportovní hala, kterou mám teda propachtováno, teď podle obchodního zákonníka je to propachtováno, je městské majetkové, tak ta platí 720 tisíc korun ročně, plus platí za samozřejmě zase energie, které tam jsou nebo budou spotřebovány. Tak další dotaz byl na dluhy. Tak já bych doporučoval v písemné podobě, to prostě tyhle ty částky, to je dáno. Takže v písemné podobě bylo odpovězeno paní Soukupové, stejně tak ty náklady na realizaci areálu, celého areálu se všemi investicemi vyvolanými projektovými pracemi a podobně, tak bych také doporučoval v písemné podobě, jak to prostě máte opravdu. To vytisknete, budete to mít, jak se říká, co se říká. Další dotazy? Filipova účel. Filipova odpoví také já. Teď byla zrekonstruována, to je pravda, dostali jsme na to také, nebo získali jsme na to finanční prostředky v rámci Evropské unie. Ten port máme také dneska na programu, kromě jiného.
v části Filipovi je pronajaté, jsou pronajaté prostory pro organizace, které se zabývají sociálními službami, a ten zbytek zatím nebylo rozhodnuto vydání optimálního nájemce, který by v oblasti sociálních služeb prostě měl zájem tam realizovat svoji činnost, ale zatím nic vybráno nebylo. Naposledy o tom jednala rada teď v srpnu, mám pocit, a termín je teď na půlku září, že se o tom znovu bude jednat. A zatím nic. To je na pana vedoucího Voublíka asi ty rezidenční karty. Rezidenční karty, to vlastně byl takový, jakoby, je pořád ještě uvažený projekt vlastně nějakých asi jakoby systému slev vlastně pro občany Praha 11. Říkalo to vlastně ke konci, když se dokončoval bazén, tak jsem vlastně si prověřoval ta možnost využít vlastně pro ty vstupy do bazénu takovéto vlastně systémy karet. Je to, no to není, já jsem si dovolil, že se to takhle nazývá. To je prostě UVA, nebo jestli to je zpracován, jsou zpracovány varianty, které by podle platné legislativy nám umožnily určitým způsobem zvýhodňovat občany Prahy 11. Bavíme-li se o 11 VS, tak při návštěvě areálu 11 VS. Legislativně to není jednoduchá záležitost. Na to, co máme a co se tam teda patrně objevuje, že byly vydány ty finanční prostředky, tak nějaká základní analýza toho, co je legislativně možné a jaké podobné systémy prostě fungují v rámci České republiky. Ale dál se s tím zatím nepracovalo a pak, když bude, tak asi evidentně až po volbách. Teď už ne. Další dotaz. V rámci čeho? Pane vedoucí, pan vedoucí Voublík. Ano, méně práce, jo, více prací. Jsou to práce, které byly zasmluvněny, nicméně nebylo třeba je provést, ale to se snižuje moc na díla. Tak další dotaz. To je všechno. S technickou pan Kos.